výjimečně ne. To asi pro kardiak moc dobrý zápas nebyl, že dneska? No, tak něco ať sem nechodí radši, protože já si myslím, že už to je ta kulka sezóny, to je kardiaky špatné. Ty vlastně to už má, letos máš střelecký životní sezónu, že? Čím to je? Asi karma. Pěkné svátky. Já řeknu pěkné svátky, ty šťastný nový rok. A pejte se kurva k nás podívat. No. To bylo, aby to nebylo. Pěkné, já řeknu pěkné, ty řekl, chci vám upřát, já pěkné vánoční svátky a ty šťastný nový rok. Dojdete se na nás podívat, já. Chápeš? Ještě jednou. Řekl. Ty jsi zapomněl. Tak to... A nedívejte se na sebe, dívejte se na sebe. Čekaj, my to říkáme sobě. Když modlerů jít bulit, víš to, tak oni se tak... Jo? Ještě jednou, co s tou sezónou? Co s tou sezónou? Chceme pořádný slevy na ty telefony, prosím vás. Zdej si sponek, to je ručník a... Kdy mám ti svátky? No, to bylo tak.